Twitch nie funguje, Twitch. Twitch ti nefunguje? Není možný, že mi to spadlo právě kvůli tomu. Mě apka teďka hlásí to, jakoby, že nejsou připojený k internetu Reconnect. Přitom jako hraju, že jo, jsme na Discordu, kecáme. Tak Streamlabs je jakoby napojený na ten Twitch, tak je možný, že to spadlo kvůli tomu. Je třeba nějaký problém. Ino. Yep. Ježiš, zase je tady ten kretén velec. Ten Hans. Co? Z té minulý hry. Jak to? Nevím, ale ten korporál to je on. Takhle rychle to nemohli stihnout, ne? Nemohli, no. How you know? Alex drink. Vote. Alex drink. Okay, I say it once. Yeah, sure. I will never vote for anyone Alex when drink. I don't have proof. Alex is killer. Vote. No. Oh, fuck. Mám foťáček. I think it's Rachel too. Jo, tady nahoře je vypitá krev. It's Rachel and Alex. Rachel and Alex. We don't have proof for this. So why Rachel tried to save Alex. Rachel tried to save Alex. Report, please. I know who it is, Rachel? Just vote. Here, Rachel. Vote. Oh. Alex here. Okay, I'm going. Vote him out. Okay. Vote him out. Please, he's in fact. Why this whole fucking lobby is full of noobs? Fucking hell. Why? Because we don't have proof that you are not infected. You say he is infected, but we don't know it. Fucking idiot. Run. Okay, I think we're gonna school. Alex is infected, by the way. You're all dead. Oh my god, the mobs are here! Teď se někdo přeměnil. Run, bro, run! Monster here! No, I'm a foot! No, oh my god! It's Rachel and Alex. No, Rachel shooting on him with us. No, Rachel wasn't run, shooting. Run, bro. Okay. Oh, hello, Alex. Hello, Alex. I'm have a fusible. Run. The monster just ran past Rachel. Jak mě může do píči chytit, když na něj svítím? Už jsem si myslel, že jste to ukončili, resty neukončili, já nevím proč, ale prostě... Can you revive Rachel? Good, bro. Prostě se to vyplá, nevím proč. Revive Lisa. Brumbo, řekni jim, že mě nikdo revivenout nemohl. Rachel! Až budeš... No, Alex is infected. No, já nebudu ani mluvit, protože je furt melou, ale... Brumbo, řekni jim, že mě nikdo nemohl zvednout, antidotu jsem měla já. A nebo jim to neříkejte, to je jedno. Ok, já budu spekit tu Ninu, jo? Já vím, že to je Nina. Oh. Jak to víš? I know it's Nina, I saw drink blood. Oh, Nina, don't vote. I'm vote, but here's Q. Scan I Nina. I don't speak English, sorry. Scan Nina. No, bro, what the fuck? I don't speak English, sorry. Here, inspect and a kill. Here, Give it to me. Yo. I'll inspect too. The test who's infected. Kill Rachel, Nina? By the way. Rachel's infected. Okay. Nina's innocent. Kill Rachel. Okay, kill Rachel now. Vote. Ark normálně teče jak furmelou a prožívají každou vteřinu, to budou na dvě minuty vteřinu. Nemůžou, oni úplně furmelou a melou. Oh, somebody transform. Oh, Alex transform. Jasně. Alex transform. Oh my god. Rachel. It's Nina. Ok, Nina a Hans. No, já jsem ty to říkal. Stay. Lol. Run, bro. Shut the fuck. Lol, bro. You're a noob, bro. Rachel's so noob. Yo,
Já toho člověka potkat v reálu, ty vole, tak mu plivnu do držky a nemu pěstí. Nebo jak to občas říkám někde, tak bych mu rozčápla lepku, ale to je trošku moc brutální, no. Bože, if you guys kill us in 2v2, you win. Good luck. Scooby-Dooby! You're not gonna win against me, best though, because I'm the best player best in this player. Game. Just kidding. Jak si o sobě myslí, pro jiný nejlepší hráč, že? Okay, I killed Rachel. Come vote, Rachel. Do sneaky! Děkuji ti za follow. A vítej, hra, a den to i tu. Jak to vede, jak to daří ve tři ráno. Ok. Give me this. Where's the antidote? Blue? Where is the blue? I want to revive this stupid idiot. Oh my fucking god, girl. Go, bro, go! No! Ah, ah, ah. Go. Come here, kill bro. You. Come here. Hello, hello, come here, come here, come here. Here, bro. No! His game, his game, his. Zasraný mrtky, vole, kidovský, vole, skurvený. Ale jo, jde to, jak se máš ty ve tři ráno. No, myslím, že asi slyšíš, jak se mám. Ne, my jsme fakt už úplně vytočený, ty vole, nebo já teda určitě. Nejdřív mě vytáčí Dead by a pak tady to. OK, Brumbo, vidím to tak, že až potkáme někdy znova toho Hanze, tak ho automaticky zabijem. Bezvodně. Já taky bych to tak viděl. Paráda. Jako minule tam toho, viď, jsme rozoddělali. Pre easy game, easy game, když tohle někdo řekne, tak bych mu nechal sežrat jeho péro. Ten si o to řekl tamten, že jo, jak se jmol Wolfika. Tak potom dostával sady. Hele, my jsme takhle měli jednoho hráče, jo, hráli jsme jako ještě s kamarádem, jakoby jedním, že jo, s Wolfikem a oni byli ino, na 100% ino, ještě ho skenoval, jo, ten jeden. Voskenoval Wolfika. Jo, věděl, že je ino, a když otevřeli exit, tak ho zabil tou injekcí. Normálně jenom tak, prostě se mu chtělo a zdrhnul a nechal ho kliknout. A my jsme ho pak s Brumbou potkali. Tak dostal sodu. Já jsem si ho vlastně vychutnala, protože já jsem byla infikovaná. V další hře už byl pak hodnej. Radši mlčel, protože my jsme byli dva, že jo, takže jsme měli možnost prostě, kdyby jsme zůstali my tři do konce s ním, tak ho odvolíme, jo. Teď jsem si vzpomněl na tu hru to, jak jsem byl infected a místo, aby jsme prostě jakoby pozabíjeli to, tak jsme je normálně všechny odvoutili. Jo, to byla taky dobrá hra. To byla taky zajímavá hra. Místo, aby jsme zabíjeli jako příšery, tak jsme to prostě ve finále úplně v té poslední části, jak jsme byli dva, tak jsme vždycky někoho sejmuli, odvoutili jsme ho. No právě, protože jsme byli kreténi oddělený všichni, že jo? To se rozdělili, no. Decide mi přijde asi, že jo, ne, dojde. Strašně divné na ten gameplay, ale není to špatná hra jenom za toho killera, to je takové divné, moc mi to nesedí. Jo, jako ten killer by mohl být trošičku jinak jako dělaný. Ale jinak jako mně se to třeba líbí, jako ten způsob, jak jim zabíjí, se mi jako líbí, jo. Hlavně ten upírský skin, ten se mi úplně brutálně líbí. Každopádně já jsem hned tady, já se skočím udělat pití. Au. Já hrávnu pod tule, mám tady tonik. No, úžasný Arctic mapa. Takže hlavně ne infected.
Jsem innocent. Hey guys. Hey guys. Hello. How's everyone doing today? I've got the antidote. You bitch. Someone just stole the antidote. Rachel just stole the antidote. Don't say who stole the antidote. Máme tu skvělou mapu. Who are you? Hell. Yeah, that's not very easy. Don't call that. Yeah, that's the... Hello. The idea is to hide that so the monsters don't know how to murder them. Well, yeah. why would she steal it if she it's fucking unless she deceit. Was? We all steal yeah. shit. It might as well be a pick and mix there. Everyone steals shit in this game. You don't yell it out. We need to avoid the monsters knowing you has it. Fucking I bet hell. $5 she's infected. Who is infected? I bet you $5 what? Rachel's infected. $5. Yo, Lisa, for what? Come here. Press E on this trap. Oh! What the fuck? You can only disable traps Lisa, if you're infected. Lisa, hey, to lžou, ale... Hey, Brumbo, ale oni lžou. Oni mě doma odvolili. Yeah, Lisa picked you know here, Rachel. Já jsem to nesebrala, sebrala to určitě Tanina. Jo, Tanina, ti Tanina, řekni to. No, just scan you next. Brumbo, řekni to, je Tanina nenapadá. A nebo jsi nakažený i ty. Nejsou. I mean, maybe tak to not řekni, that. Ale no. Ona to fakt byla. I trust Nina with it since he found it. Tady utočí na Rachel. Alright, hey. Nina's hit me, shit. Sorry. Co to zase mrtky? Okay. Okay, come on. Já když kupuju kolu, tak ji po každé vyhrkám. Wait. Těch bublin než nemám to rád. Já mám neprdlovou kolu, ne? Fuck, wait, who has the... Oh, fuck me, Rachel has the antidote. That's why you don't tell people who has the antidote. Já kolu moc nepiju, no a mě vadí ten pocit kusa, víš, jako ty zuby takový... Ten povlak, co se ti udělá na zubech, když piješ kolu. Já piju fakt jako šťávu. Actually, I kind of want to test Hans. Okay, you can test me. I want to test Hans because if Hans is evil or not, because he's thrown out exactly. I mean, he did get some. Ti jsou moc aktivní, ten Alex jsou ní. I mean, to be honest, it is a very imposter thing to do. Píče tam kempiu, vole, u toho. Oh, he was shooting at me. Okay, yeah, okay. I was going to try and do something automatically. Nina is expected. Yeah, no, it's definitely Nina. I think it's Chang and Alex, they're framing me. You are gunning us down. I was trying to be civil. Alright, let's murder Nina then, I suppose. I think it was just me. Já se snažím koukat, kde je ten další, jo, ale... I mean, we've gone past that as soon as you try to, I don't know how to put it, do a drive-by, really? I thought I saw you guys change, mate. You can inspect me, though. No, okay. I'll gladly inspect me. I said hello, and I was very polite. You need to... What do you mean, we all... You want to inspect me? Are you infected? Really? We all know who's infected. Alex zde po Nině, to nebude volk. I don't know why. You literally murdered me last time. I mean, there's really no point in hiding this. In that case, it'll be... Asi Rachel, because that Hans... No, it's Hans. Yeah. It's Hans, but I just saw Nina drink right in front of me. He's framing. Hans and Nina. Jako chuťovka prej povlak. No tak nezhnusuj mi tohle pití. Jo, no chápu, jako radí si dám pepsi, jako je taky fajn. Jako jo, kolu si dáš občas třeba, nebo já si teda dávám občas třeba jenom takovou malou skleničku na chuť nebo to, ale prostě nedokázala bych vypít tu dvou litrovku. Za prvý to je prostě jenom rozpuštěný cukr a za druhý pak prostě mi to vadí na zuby, jakoby. To prostě ty se napiješ ty koli a můžeš si vyčistit zuby. Já ti ji nechci znechucovat, jo. Expect me, I'm coming. I'm right here. Ow, okay, immediately starts to kill me. And yeah, she's infected. No, I think you're infected. Oh, fuck's sake, if you guys don't kill me. Oh, fuck. Trapáci. Tak tady jste viděli zasraný debilní trapáky. Který prostě jenom melou tou držkou. Jo, škoda, že se nepamatuju ty niky, vydrž. Nevíš, který to byly? Karla Black Ops. Black Ops a Karl, okej. Okay. No, kdybychom je potkali znova, tak si dávat na tady ty zmrdy pozor.
Já, no. Jo, to, aha, to jsem už četla. Jo. Jako jo, Pepsi, jako by ta není tak sladká. Tak když vypiju láhev kvůli u PC, tak aspoň tu zero, ale raději mám čistou vodu. Já piju spíše se šťávu a juicy mám ráda. Občas třeba minerálky nemůžu na bublinky. Já nevím proč, já prostě... Mě vadí, když se napiju a ty bublinky ti začnou úplně v té puse šumět, mě to hrozně vadí, takže já mám prostě radši všechno bez bublinek. Ano, chápu, takže žádná kola, žádný sex, žádné cigarety, žádný alkohol a jsem do kostela. No, žádná kola u mě, ano. Žádný alkohol u mě, ano. Jo, nepiju a nepiju kolu. Nepiju alkohol a nepiju kolu. Ale to druhý se mi, nebo to druhý a třetí se mi netýká. Že bychom tady měli Čecha, velká bič. Tak ho hned oslovím, počkej. Znáš mě, jak potkáme Čechy, jak... What happened to my chopper? Tak se hned musím přihlásit, jestli náhodou. A pak ty cizinci úplně hotový z toho. A Čecháček. Guys, I'm fucking horny. I'm high right now. I'm horny when I'm high. Guys. Guys. Shorty got some fire. So you suck my balls and calls. Zichu coming. Chang sauce. This Chang, guys. Rachel sauce, Rachel sauce. Yeah, I agree with this. Guys, guys, guys. Guys, guys, guys. Yep. Hello, Rachel. Začal jsi dobře, kola Alkáš. Kuda, chceš mě zabít? What the fuck? What Rachel, shooting me, Rachel saw us. Oh no, Rachel, when I see Rachel. Rachel's getting popped. Boom! I'm too good. Only shot you went, shut up! Kill him, guys, kill him. Ti tady hned od začátku po sobě střílí, jo. Were you actually gonna dump me? Could you get you one? Ultra, I do not want to hear it. My fucking sense on this is different from my Fortnite sense, so I do not want to same, Reed. And Cypher from my Kovac sense, but you don't play Fortnite anymore, so I don't care. I don't do this. I play on three different senses. I do not want to hear it. I don't care for Fortnite, kid. Wait, somebody just drunk blood. Yeah, but it's mad. At least someone's trying to escape. No, I kinda had to drink because you don't. No, Lisa drank blood, you idiot. Yeah, so did I. Lisa's my teammate, are you dumb? Let's go, Lisa. Well, Lisa just got down and sold for you. Yeah. Why are you not in Lisa? He's not Rachel me, guys. He's not me. Yeah, it's definitely not Lisa. After she says it's not her. It cannot be Lisa, in case. Yeah, Rachel sucks. I think it's Rachel. Guys, it's Chang, guys. Yeah, ale ty jsi byl první na rádě. Yeah, Chang sucks. Okay, Chang sucks. I agree with Lisa. I'm with Lisa. Yeah, Ching and Lisa are sus. Wait, somebody just deformed right in front of me. What the fuck? Yeah, Lisa's oh, throwing Tom. Sus. Drunk, Lisa's throwing okay, so sus. Hans is gonna kill me because I called him out, but I'm just gonna run. Yeah, Tonis. I did not know it would be Hans. It's not it's me. It's Hans and Lisa. Yeah, we have to find Hans. No, oh, it's Hans not is me over here. Ching, shoot him. I just got more ammo. Oh, I downed him anyways. Here you guys vote. I'm not close enough. Yeah, ten Ching je kreten, skurvenej ty píčo. On mě prostě odboutí, ne? Já jsem tě chtěla pak jít zvednout na antidoutu, okay, jako jsem běžela zpátky, ne, Brumbo? Já bych tě ještě zvedla a ukázala, jako že jsem nevinná, no. A to je jedno, mě taky mě odboutí i ten čůrák, co je se mnou vlastně infikovaný, tak o čem ta hra je, když ty infikovaný spolu nespolupracujou. On prostě nespolupracuje, vole. Píčusek. Prosím, a těm chcípnou mikrofony, nesnáším ukecaný lidi. Jo, občas mě taky serou, no, protože ty se tam furt jenom překřikujou, jako já taky, jo, a občas, když jakoby tam začne někdo hustit do mě, tak jako taky tu hubu nezavřu, jo. Voda podle mě není zlá, hlavně tak rád zapijím Sibérii. Asi jsem z minulého století, ale co to je Sibérie? To je fakt jako nevím, jo, co to je. A jinak já vodu nemůžu, protože já miluju sladký a voda je bez chuti. Takže mi nechutná prostě. Protože je bez chuti, jak mi nechutná. Vodka tuším. Jo, takhle. No, tak vodka už neznám asi 3 roky, no, co to je vodka. Ale pila jsem pivo hodně.
pak gin s tonikem a tak jako, jako jo, pila jsem, ale už nepiju. A je mi líp. Liza. Já ani nevím, jestli už jsem ten úkol na ní udělala nebo ne, ani nevím, co tam mám za úkol. Hello. Brumba infected. Okay, everyone listening. Brumba is infected. Aren't you the... Yeah, kameru. Aren't I the what? The Lisa from last game. Aren't I the bad killer from last round? Not yes. Oh, yeah, I guess. Somebody drank a cabin. Somebody just drank. Oh, I can't even see. She got armor. Oh, so. At junction 2. She got armor. Could it have been Alex? Are you fucking kidding me? You say it's me? I said God. You. Jesus Christ. I am here with Hans, and Hans said that I don't drink. No. I said you grabbed armor. I have camera. No. I said you grabbed armor. Cože? Já mu nerozumím. You look at the bottom left. Do you see armor? Yeah, armor. Yes, I have armor. I mean, you say I am infected. No, I said. Okay. Oh, there's wait. There's like three missing bloods. Rachel said somebody drink. Yeah, okay. I was there all the time with Han. Yes, I was pretty close to Lisa the entire time, so I don't think it's her. I haven't seen Rachel really. I am with three other people right now. Most of the game. Listen, I haven't seen you personally, but it was someone. Oh, I missed it. Uh-huh. I got the... So they drank three there, but didn't turn. Yeah, that's rare. Well, now they're gonna have now. Well, if we have anti, then we have. We're gonna about to have two, hopefully. Hurry up and find it. I found the scanner. Who should we track? Oh, that's not the scanner. Okay. Only because he said that he has the same round people, I don't want to take it. Who got first round? Who has first round anti? I don't have well, anti. Well, we should not call that out. It's the second round now, we have two. Do we, are we sure that we have two, and are we sure that the killer doesn't have one? That's the problem. You know what I mean? If they had one first round and they didn't turn, they're stupid. Alex. I would down him for blood, but... Dude, yeah, I was gonna vote. Okay. Opravdu infected, Brumbo. Yeah, I really think that was a dumb move. I don't know if Ching is or is not infected, so... you killed him and then you said that was a dumb move? I would've been voted out if they decided to do that. Well, yeah, but you decided to do it before I did. I would've, called them dumb for voting you out, too. I don't think Nina is not. Anything. There's been no information. A nebo Nina je ta druhá. Just remember that Chang scanned. Hraje to velmi dobře. I think it is Chang. And then Lisa was quick to hop on the boat too. What about me? I was there with everyone. Oh, there's missing blood. Lisa came I'm from just here. Saying. Okay. I'm gonna be honest, I was with Lisa when the first three was drank, so I don't know if it is her. Hans, you can scan me if Rachel you want. The three were drank. Yeah, me and Nina were together pretty much all game. Yeah, with Hans I was all the game. I don't know. We Nobody do not need lethal. To take this. Have anyone antidote? Into the next Hold dimension. On, is there somebody no, who doesn't have anything? I have because only I camera. Have
I have camera. Lisa, do you have anything? Don't give it to Lisa. I have camera, but I have a challenge on this Letali. That's what I'm asking. If somebody doesn't have something, we can just have them get it, then we'll come down. We'll just do this. Alright, look. You stand on that plate, I'm shooting you. Yeah, I second that. How this is gonna work is... Okay, I take camera. Lisa, go get the fuse and put it away. Everybody else stay here. Okay. Alright, I was gonna get Nina, come down here. No, Rachel. Still stood on the plate, pick me up. Yep. Is she still... No. It still says she's on it when she's down on it. So how far is it? How... what? I'm at the escape! How far is the exit? Okay. Let's go before she turns. Okay, I open it. Right at it and kept turning. You didn't say where it was. See, three times. You just kept turning. Alright, GG. Everyone out? Okay. Good for you. Jsem přemýšlel, jestli oskenovat právě to, tu Rachel, anebo toho Alexe. Říkám, Nina to nebude. Protože s tou jsem tam se držel jako docela dlouho potom. Já byla celou dobu v Hanzem. Ta lítala s těma fuskama a to, takže tam jsem říkal, mě na to asi nebude. A kdo to teda byl? Alex a Cheng? Alex a... ne, Cheng jsem byl já. Alex a Rachel. Rachel. Ne. Jo, Rachel má tady ten skin, ona vypadá jako kluk. Ne, protože já jsem zase věděla, že Hanz by měl být v cajku, protože jsem s ním byla skoro celou hru tam, jakoby, jo, s Hanzem, takže... No já právě jsem věřil ty Nině, protože jsem se s ní održel a viděl jsem jakoby, že tam v klidu. A potom jak jsem vzal tu, tak jsem oskenoval, trefil jsem se zrovna ten Alex, že byl, no. Takže toho jsme hnedka odpravili a... No je dobrý, že ti aspoň věřili, no. No jo, no. Každopádně musím hrát jako Infected Liza. Já jsem teď splnil 3 challenge. Paráda. Vodka, tuším, tabák v těch sáčkách místo cíga si to třeba dáš, mám to docela rád, pomůžu mít voda v puse. Jo, takhle. To ani neznám, abych pravdu řekla. Já myslel, že myslíš vodku, jako jestli myslíš ruský standard, nebo jak to je, tak to je skvělá vodka, snažím se nekouřit a raději si dám Siberii. Kdybych myslel ruský standard, tak řeknu ruský standard, já myslel tuhle, že myslíš Mamot, Siberian, vodka 0,740%. Jo, tak to neznám, u nás jsem to neviděl. Já nekouřil 9 dní, pak jsem šel na pivo a 9 dní v prdeli. No to já to znám. Třeba můžeš zkusit ten žvíkací tabák, jako nekouřím díky tomu, ale když jde o prachy, vyjde to stejně. Si jdu lehnout, tak se tu mějte a dobrou. Dobrou, do sníky a díky, že jsi přišel. Ahoj. Žvíkací mi nejede, dobrou. No, žvíkací to, jak bych asi taky nedala, no. Hele, my jsme vydrželi s přítelem měsíc. Nekouřit. Pak jsme si koupili krabičku, že jako... No, a známe to, jak to pokračuje dál, když si koupíš krabičku, že jo. Ty vada, ty mouchy už mě rozčilujou. Vždycky mi ta moucha sedí na monitoru. Nebo si pustíme seriál, koukáme na toho perníkovýho tátu. Vždycky na televizi leze. Hello. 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 How is everyone? We are good. I glad to hear it. Lisa, I do approve of your name. What? I approve of your name. It didn't make me laugh, but it made me violently exhale out of my nose. Děláš ty píču, že on mě sundá kvůli tomu, jaký je mohný. Rachel, are you fucking kidding me, you stupid idiot? Oh, Rachel. Is that Rachel? Wait, are you Rachel? Oh, you are Rachel. Did you really steal my... You down me because my nick? Are you idiot or what? Wait, why did you get downed? Yeah. Wait, where? What? Racist against black people. Oh, okay. Fucking Jesus. Chang, just so everyone knows, Chang drank 2 blood bags in front of me. Okay. Chang, that's it. Yeah, Rachel and Alex, I think. Wait, I haven't done anything! Okay, when you don't get me, I have antidote. So when you don't get me, no antidote.
Okay, guys, we don't have antidote thanks to Rachel. Listen, I'll have my knife. Okay, Lisa, as a show of good faith, I'll give you the gun. Okay? Yo, stop wasting time. Stop wasting time. Find Chang. He's full blood, dude. Oh, shit. Okay, fuck. He's full blood, dude. So, Rachel is fucking idiot, and we don't have antidote thanks to her. Okay, Lisa is a crippled, mentally handicapped child who shouldn't be playing this game. We should find a good spot for this. Lisa, if you're gonna attack people in their backs, at least try to you kill them. Fucking down at me first, you fucking idiot. Oh, well, I hear someone getting murdered. There's some murder around. Either way, not greatly clever. Lisa is protecting the infected player. I just wanna avoid people so much. Ej, jako ta píča, vole, mě atakuje první, jo. Ona sundala i tebe, ne, Brumbo? Nebo koho? Ne, já jsem to Hans. Jo, tak řekni, že jo, že... Počkej, kde je ten infekt, já se nepodívám. Já to budu vědět 100% za chvíli, až vykrvácím. Sorry, I thought I was... guys, run. Who's not voting? Guys, run. No, over here, Chang, over here. No. Quick. Chang's not gonna vote Raoul. Chang's his teammate. It's Rachel, I'm telling you. There's a health kit around the corner. Shit. Okay, it's so too Chang late. Lisa, Nina, Lisa's Chang not gonna Nina. Vote with us, man. Je to Han. We've lost aha. The game because of Lisa. Brumbo, to seš ty, s kým seš? S tou Ninou. Yeah, this is why I'm Ninou odhalili, že ona se transformovala se zajímá. I'm taking this. A ten s tou Rachel mě tam prostě sundal na začátku, ne? Tak se diví, vole, že jdu po něm taky, jo, když mě tam sundal. We gotta rush fuses, it's the only way that we're gonna win, is by rushing fuses. I shot down Chang, just for a sec. Oh fuck, I'm dead. I told you, you're stupid. No, he's not stupid, it's just that our teammates were fucking retarded. We had a fucking idiot, 5-year-old. Backstabbing his own teammates for no fucking reason. Who are you talking about? Lisa. Help me with this one. No, it's, hey, it's řekni, řekni, že to má za mě. Až jí zabiješ. Ten, no, ale řekni, až jí zabiješ, takže to je za mě. Lying. You heard that, and it wasn't me, so... Okay, I saw you drink. Řekni mu, ti pomůže zjít injekci, když ji najdete. A pak ho těm zabij. Trč... Hans is alive? Seriously? Get her! Hans is alive and he didn't fucking vote you out. Unfucking believable. I picked Hans up, so he believes me. Jesus Christ. I'm not gonna give you the free experience, I'm just gonna leave you alone. Brumbo, až ho budeš zabíjet, řekni mu, že to je za mě. Třeba ještě jednu krev. Nepotřebuješ. Řekni to. On se to... Dobrý. A teď to řekni. Dead for Lisa. Řekni to. Ty jsi to neřek. Může bych ho zabil tak jako tak. Na,
Zase se rozbila hra. Jak to? Jo, takhle. Tak zlatíčka, bylo mi s váma fajn, ale jdu udělat trojitý salto do backflipu do postele. Jo, to my už za chvilku půjdeme taky. Tak díky, že jsi přišel a někdy se určitě může zase zastavit. Tak když tak dobrou noc, ahoj. Mhm. A zase se to nevypíná ta hra, takže... Krásnou dobrou noc, ať vás ve spánku sežerou rudý mravenci. No děkujem, teda ty tam přeješ věci. Ještě 4000 pointů a budu mít i poslední řádek. Chybí mě ještě jeden token. Ne, oni furt, ten Čenk napsal, že jsem ho prej downula. Jo, no dobrá kotkosti. Jo, to se vidí. Ty krása. Já jsem prej downula Čenga, kdy ty vole, když jsem ho v prvním kole ani nepotkala. Já jsem tam byla, pomáhala jsem někomu tam něco brát. On mě ten s tou Rachel downul, jo. No tak samozřejmě, když jsem ho potkala, tak jsem po něm šla, že jo. Ještě mu říkám, že jak mě downu, ne, že když mě nezvedne, tak já měla antidotu, no. Jeho problém, že jo. Ne, tady to mi prostě nejde do hlavy, jak můžou být takovýhle skurvený čůráci. Docela bych je chtěla pokračovat, ty vole. Zajímavý ranky. Nate? Ne, to byl někdo jiný, viď? To nebyl Nate. Ten no. Ty vole, jak se jmenoval tam ten? A taky měl takový jenom jednoduchý jméno, krátký. Ale myslím, že ne. Ale ten včera? Dneska. Dnes, jsem říkala, dneska. Ať si zapamatujeme ty jejich niky, ne? Kdyby jsme je potkali. Nevím, proč používají ten chat tady k ničemu. Já ho nečtu. Stejně ho nečtu většinou. Asi tak, no. Si přečtu tak jednu z tisíce zpráv. Where am I? Jdeš do píči, ty moucho. Ino. Tady je shotguna. Nina, what are you doing? This looks useful. Let me find you guys, wait a minute. A fine choice. Mám foťáček, jo. Já taky, a trepy. A co zůstává? Jedna torčka a antidote, to ještě nikdo nevzal. Já jsem nepotkala. Ne, tak si tak. Kdybych ji potkal, tak si ji vezmu, že jo. Nice. Antidote furt nikdo nemá. Ale kde je ta antidota? Nebude tady nahoře. The blood has been drunk over here. Jo, tady je. Děkuju. Menší reklama pro mou maličku, zajdu jim, ale bych zapomněl.
Jo, určitě ti tam dám obě. Mám tu antidotu. Jo. Fuck, he's after me. Shit, not me. Jakože úplně, what the fuck? Who was he? No, já jsem to nestihl už. Jak jsme stříleli potom. I think it's Nina, guys. Ty jsi se sem trbáčel celou dobu a já jí měla taky fiusku. No proč asi myslíš, Brumbo, já jsem běžela nahoru? To si děláš prdel. Tak nic, no. Doběhnu k tomu a on to tam dá, tyjo. Už z principu by... Už jenom z principu bych vás oba zabil, jo. Škoda, že nemám jak. A antidoutku. Jestli ji někdo veme, tak ti říkám, že ho downu, a nezajímá mě, že nebude antidouta. Prostě já jsem si pro ní přišla, tak ji budu mít já. Tady já. Je trepy. Nice. A chtěla by to doplnit trošku kameru, zůstaly mě jenom 2%. Já mám ještě plnou. A kamera by ale jenom jedna a tu už si někdo vzal, ale mám trepy. Jo. A tady je skener. Jen kde je to tlačítko, ty. Já jsem slepý, jo tady. Tak to si zvědavej, co ten Hans řekne. Nic. What Hans? Ticho. Alright, innocent. Rachel is pure innocent. Rachel is innocent. Okay. Another person. Pořádko. Oh my god. Mám jednu fuse. Aha, tamhle už někdo leží, pecka. Tak rychle. Taky tam běžím. Ty máš taky anti. Co oni? Alright. Někdo se přeměnil tady. Kdo ještě naživu vůbec? Hans je tady, ten, to byl ten, co ležel. Oh shit. I think it's Nina and Chang. Okay. Proč říkáš, že to je Nina, když Nina je mrtvá? Těžko říct. Okay, I don't have any ammo. A Cheng, nevím, ani toho jsem ještě nepotkala tady. Potřebujeme rychle fuse. Tak jsme v prdeli. Co jste? Že proč nikdo nedělá fusky, vole? To jste byli jenom ty a Hans, že jo? Ten Cheng nevím, kde byl, ani Ninu jsem zabila já, že jo? A ten Cheng asi pravděpodobně chcípnul. Takže... To v podstatě byly jenom vy dva, no. A nejlepší je, že ten Hans furt říkal, že si myslí, že to je Nina, a přitom... Nina mi ještě dala srdíčko. A přitom jsem jí zabila. No
Nevím, no. Ale myslím, že to říkal ten Hans, ne? Že si myslí, že to je Nina a ještě někdo, ale přitom Nina, já jsem jí měla teda přeškrtlou, nevím, jak ostatní. My to nevidíme, pokud... takhle, jako Innocent vidíš jenom pokud ho odvoutíš. Jo, takhle, takže by ty křížky jasně, když je, ale není to fér, měly by ty křížky být furt, a ne, že ty vidíš křížek, když jako jsou mrtví, když seš nakažený, a když nakažený nejseš, tak jakoby nevidíš. Infected vidí, myslím, všechny, ale... A ty jenom odvoutěný. Když seš Innocent, tak víš jenom o těch odvoutěných. No právě, a to není fér, že jo, protože jako kolikrát pak zůstaneš sám a ani vlastně o tom nevíš. Co já mám za tu misi? S tou Lizou. Takže jsem jako byla infected a vyhrála jsem. Já myslela, mám infect, být jakoby infected a vyhrát, ale neměla jsem tam něco challenge. Stejně by se mi nezapočítala, nebo už jsem jí měla hotovou a nevšimla jsem si toho. Uf, Innocent. Jsem Welcome. Oh my god. Někdo pil, ale nevím kde. Já taky ne, já jsem tady a beru kaber. Já to nebyla. Já taky právě, to je úplně nejlepší věc, co může být. Tady, teď mám zase někdo pil. Tady je vypiták jako chodbě, ale nevím, kdo to byl, protože se tady motali všichni zrovna. Já bych potřeboval nějaký náboje najít. Stay down. What the fuck? Can we vote this guy out? No. He drank blood right next to you. Why would you say no? And you are only one who see it. You say no to me? I ask you, you are only one who saw him drinking? Yes or no? Teď jsem zase někoho slyšel. This Lisa whore, I feel like she's affected. No. Maybe you are. Tak. Někde Fizz tady. Okay, it's Nina. Ona mě čapne, i když dostala dvě osvícení. A je to Nina, přeměnila se přímo přede mnou. Ty vole. I've been Rachel or Nina. Brumbo, řekni to. Je to Nina. Aha. No, je to Nina. Mě znamenal ten druhej, no. Já jsem právě běžel tam, jak tě zabili, protože jsem byl ve vedlejší místnosti, ale... Ale já na ní dvakrát, chápeš to, dvakrát kamerou ani... Já jsem na něj taky bliknul a stejně mě chytnul. Já to nechápu, ale on byl docela daleko, já na něj začala blikat, když už to skakoval ze zhora. Tak jako já tady to prostě nechápu, jako... Na mě blikají, vole, i když jsem úplně blízko u něj, úplně na něm nalepená a stejně ho nečapnu, protože na mě bliká, ale oni můžou? Jo, ty jsi ještě ve hře. To je ten Chang, podle mě ten druhý. Buzeranti, já se podívám na ty challenge. Play with infected Nina, Liza teda. Jo, takhle, ale já myslím, že já jí mám hrát. Infekty, tak to musí hrát někdo jiný. Aha, já tak mám... já si vemu Hanzíka. No já tam mám Innocent Hans. Aha, tak nic, tak si vemu Alexe. $1571 penízků, no. Si ještě počkám. A to je pravděpodobně, koupím ten oblek na Hanze. Ten modrej. Já budu mít dva obleky. Takže, šup.
Shoop. Se dívám teď, kam Hans tam má roušku. Jo. Za 2000. Je jako nebo... jenom roušku. Jenom roušku a 2000. Tak to se vyplatí, Horste. Ty vado, já nejsem vůbec unavená a to se mi vůbec nelíbí. Protože já bych chtěla třeba aspoň tak do 10 jako hodin vstávat, jako jo. Do 10, jako to je takový ten strop, jako právě, že 10 už je docela dlouho. Ach jo. V kolik budeš stávat ty, Brumbo? No, nevím. Počítáš, že dokážeš vstát do 10 hodin? To asi ne. Ne, jo. Já taky právě. V kolik půjdu spát, tak to vidím tak na poledne. No, to právě nechci, ty vado, takhle dlouho. This is one hell of a hangover. Nějaký parchant mě vykradl Hanze. Já ne. To jsem Ino. When you sleep. You are so cute when you sleep. Are you gay? Okay, I hear someone drinking. What are you, gay? Found something useful. Oh my god, dude. Just come out and say it already. Okay, vypadá to, že to je ten v modrém tričku, a nevím, kdo to je ten v tom modrém. Agana, takže Cheng. Okay, I mean, I know who is this. Hello? I mean, I Hello? Know who is infected. And oh, it's no. Cheng, because Cheng was there and there was so much drinking blood. Okay, so think, it's Cheng then. I yeah. think it's Cheng and Nina. Cheng and was Nina a fucking type. Somewhere where was so much drinking blood. English. Okay, can we down him for blood? Yeah, where I'm is doing it? Nina for blood. What the fuck? Bro, do not down me. Pick me up. For the love of God, I have the antidote. Okay. Alright, alright, it's definitely Alex. Hans is on my Alex. I hit you with my kick. It's definitely Alex. Yeah. No, it's not me. Cause... OK, já si myslím, že to je Hans. Protože tady ničil. No a tady je všude vychlastaná krev, úplně mrda vychlastaný krve. V tomhle patře je všechno vychlastaný. So since Alex is such, we're gonna scan Alex. Okay, you can scan me. I am innocent. Go and scan me, please, okay? Okay. I will help okay, you we're with scanner. We're looking for the scanner. Okay. And no scan anyone else. Scan me. Alright. Okay, but okay, you are Hans. Give me. Okay, but you are Hans and I play with friends, so when you say I am infected, you are liar. Okay, everyone head to the scanner. No, Cheng, no. I'm taking I don't this. Trust him. Hey,
Okay, but when you say I am infected, you are a liar, because I play with friends and they know that I am innocent. So, scan me. Scan me, I play with friends, they know it. that makes no fucking sense, but okay. Okay, you're innocent. How I say it. A já jsem řekla, že hraju jakoby... Yeah, I know you said I am innocent because I am. To je prdel, viď, jak říkám, že hraju s kamarádama, tak on ví jakoby hovno, že jo? Jestli nás hraje víc. Someone just transformed, I think. Yeah, and I... Amo! I'm just gonna rush the fuse in a second. Oh, Lisa, hello. Hello, Lisa. Hello, Lisa. Jo, to seš ty, Brumbo. We saw Alex transform back. A druhý infected ten Hans. Já vím. Já to vím. It's okay. Just you, me and Alex left. And I know that you are infected, Hans, because my friend was infected with you. So... yeah, hey, true. You can't shoot like that. I mean it before, because you was there where was drinking blood. Brumbo, ať mě nezabijí, nevol mě, jo. Ať mě nechá bejt. Já tě zvednu. Jo, počkej, my jsme už jenom tři. Try me, Alex. My jsme jenom tři. Try me. Dej mi injekci. Kdybych věděl, kde je. You're infected. Jo, tady. Pojď. Don't mind if I do. No, try to kill me, OK? Don't try to kill me. Dej mi. Přeměnil se. Já vím. Where are you? Down in all sorts of shit! Ja. Schováváš se? No, mám fiusku, ale... Já mám fiusku, tak já to odnesu. On mě má. Jsem, ty nemáš antidoutu, viď? Nemám nic vůbec. Já měla dvě antidouty, no. To já už jsem byl těsně před fuskou. No to by mi se je nepomohlo. On jak se přeměnil, tak jsem ho ještě odstřelil, že jo? Jo, paráda, že ty si to Liza a infected, protože mi to splnilo ten úkol. Nice. Mám splněnou nějakou čili. Hlavně jsem si splnila díky tobě i tu, veď, misi. Mně se teď splnilo to, že vyhrát hru teammateem, který má experiment terror skin. Takže to mám taký komplet. A já musím pořád Azilium, pitomou. Nemusíš už hadze. Nemusím. Okay. A teď už tady mám jenom Win Manor. To je poslední, kterou tady mám. A já mám otevřít na Azilium. A můžu si dát perk. Jo, no vidíš to. Zavři se, matchmakingu. No, proto. Tak ty vole, 33 tisíc bodů. 33 tisíc bodů a... Já už mám otevřený poslední, já už mám i na posledním řádku. Pojde mi káno. Takže teďkom už postupně budu otevírat ty ostatní věci. Já už teďko jenom vlastně poslední potřebuju, no. You will be notified who took an objective that you fuck... No, to jsou píčoviny stejně. No, tam jsou... To už je lepší to, že vidíš... Když seš 15 metrů od toho, tak vidí, tak ti to ukáže, kde to je. Jo.
Než, no, ono. Aby ti to řeklo, kdo to zebral, protože většinou tam stojíš a vidíš, kdo ti to zebere, že? No právě. Každopádně já si dám poslední, sice jako moc unavená nejsem, ale tyhle 4 ráno. Taky se mě nechce zatím nějak spát, ale 4 ráno jsou 4 ráno. No právě, to člověka už donutí, no. Vem si, že 4 ráno, já půjdu spát, než usnu, tak máš tak 4:45. A tak třeba za hodinu nebo hodinu a půl bude přítel stávat do práce, no tak ty vole. Já půjdu teprve spát. No zítra budu hrát asi jenom nějak dopo, odpo, podle toho kolik vstanu. No asi hodím budík na 9. No já můžeme... jako mám nastavený budíky, ale prostě mě to nevykope z postele. Dopoledne bych ještě chvíli dal to detko, no. A myslím, že v těch 9 staneš, jo, když si dáš budíka. No jo, to já stanu. Já mám nápad, já ti dám moje telefonní číslo a budeš mi volat, abys mě zbudil taky. Mě normálně totiž nezbudí budík prostě. Ale telefon je třeba kolikrát volá ségra, protože ona má prdka, takže stává brzo a tak mě to nezbudí, jo. Ale já když si nařídím budíka, tak ten mě zbudí. Ino a začínám u brokovnice. Mám tady shotgun. Torčka, ty vole. Nechci. I know how to work a camera. At least someone's trying to escape. Trepky. Někde tady chlastal. Já jsem nic neslyšela, takže to muselo být někde u tebe. A přitom, jo, jsem 55 to metrů podle mě tady, to bylo podle mě tady, jo, to bylo tady v té chodbě, ale nevím, kdo to byl za tou Ninou. Nina tady běžela k brokovnici. Vidím tady Lizu. Ale nevím, kdo běžel za ňou, no. Já jsem opravdu Ino, kdybych byla infekty, tak ti to klidně řeknu u té poslední hry, ale fakt nejsem. Rád, že já zase nevidím na cestu. Nemám ani kameru, nemám nic, takže já jsem mrtvá, vole. Já mám trapky a brkovnice. Já jsem tady s Alexem a... Chengem. No jestli se promění a zabijou mě, tak je to jasný, to jsou oni dva. Ale ještě tady je Nina. Fuse. Ty vole, já nevidím na krok. Okay. Někdo se přeměnil. Yeah. Yep, I heard it behind me, I think. I don't Nestíhám. I came in from the courtyard because I heard it in the courtyard. Right there. He wasn't a monster when I heard it turn. Oh, somebody went down. Somebody went down. Anyone on the dope? Who's around? Who's back around? Back up. Yeah. Nice. Rachel's up. Thanks. Rachel is proven enough. And me, Hans. I was with you. Yes, and I was there. Oh, so it's Lisa. Nina, Alex, Lisa? Rachel, Hans. So. Lisa Chang. Lisa and Chang? Yes, and I hear someone drinking now. Maybe, or I have hallucination. Okay, it's Lisa and Chang. They are not here with us. Alright, oh, Lisa's on me. Okay. One more. I go. Wait, where? Oh, no, I'm across the map. It's okay. I can't get over there. No, I mean, if you want, you could pick them up and then. Or, no, yeah, you can pick them up and then we can down them again. Oh, it's down a hallway. Oh, I was... It's fine. Oh, it's fine. Just not fitting. Oh, I thought. Wait. Is that chain? Wait. It is. Chain's on me. Where? Hold on. He almost got anti, but I stole it. Yeah. Alright, just don't pick him up. Okay, he is down. Obviously. Yeah. I hear few. Oh. Mom in the field. I don't see anything. Oh my god. It's okay. I'm just gonna stay here. Just try to rush fuses, and if you die, it's fine. I'll just pick you up.
Okay. Doing last views. Nice. Oh, that was fast. Nice. Okay, I'll watch this exit. Yeah. Wait. Yep. I don't see anything. Yeah, exit. It's okay. My monitor is very dark. Okay, I don't have ammo. I have only 7 ammo. Okay, Konečně dobrý tým Brumbovi. To ano. They're probably at the other side. Okay. The hero is in action. Huh? Oh. Okay. Thank you. Oh, okay. And yeah, you find them and kill them. Yeah. Yep, they're... I thought you were one of them for a second. Scanner, we don't need scanner. Tady je Liza. Kde? Tady. Nás to odpojilo. Oni to lívli asi oba dva. Trapáci. No nevím proč. Asi jo, teď jsme to věděli. Protože on tam, že jo, jsem tam přišel a Liza tam schovaná v místnosti klečela a ani... No, to se nehejbala, odpojili. Takže to asi lívnuli. No, protože jsme věděli moc dobře, to jsou oni. No, ještě jsme měli injekcu a to všechno, takže jsme no, právě. To. Ale tady to byl dobrý tým, nevíš, kdo byl ta Nina? Nevím, mě to teďko ani jak jo, nás to recenty. Škoda. To ukazuje to. Já bych si hned, myslím, že to byla holčina. Jo, nechci kecat, že to byla holčina, jak bych si hned přidala, protože normální člověk nevřeští, nepiští, baví se s tebou normálně, neobvinuje tě bez důvodu, prostě jsme se s tebou byla v pohodě, no. To... Úplně ten skvělý Alex, člověk. Ten víceméně ani nemluvil, mně přišlo ten Alex. Jenom chvíli, jakoby, že říkal vlastně o tobě, že jsi vlastně nevinej, že jo, protože tě downuli, že jo, takže vlastně přišel a řekl, že jo, jsi to bylo akorát, jako... jak jste mě tam zvedli. A on tě zvedal, no. Nebo Nina tě zvedala, nevím, kdo z nich. To nevím, kdo měl kdo mě zvedal. Počkej, já si Alex, já mám pocit, Ivano, že jsem stála za ním, jakoby, že to byl asi on, ale to je jedno, jako, ale oni byli... Já vím, že jste tam přiběhli všichni, no, jako v tu chvíli. Takže nevím, kdo konkrétně mě zvedal. No, protože já vím, že tam jakoby, že jo, tě napadli, že jo, pak jsem tam šla, jakoby, viď? OK, takže pro dnešek stream už bude u konce. Teďko tady mám sice hodinu, já jsem streamovala ještě předtím, ale mě to nějak spadlo. Takže děkuju všem, že jste přišli. Zítra si dáme Dead By, nebo zítra dneska, lépe řečeno. Snad teda. Mějte se hezky a ahoj.